Fight! Bacha na hody, jo? Hoď ho, Kubo. Pojď, hejbej. To je ono. Pojď, drž si tu nohu. Necpi tam tu ruku nahoru. Dej k sobě tu ruku do píči. Pojď, překlu se, no. Tak. Jdem. Pojď. Dělej. Pojď. Vytáhni se, vejš těma rukama. Pojď na ten kotník. Dělej. Dobře jedeš, pojď. Na druhou stranu zase. Hop, jedem. Tak, pracuj. Bacha na tu ruku, tam máš. Dej k sobě, k tělu. Bacha ti tam neprostočí tu ruku, jo, levou. Tak, znova. Pojď, jeď, jo. Bacha na ruku. Chyť si, pojď. zbav se nohy, protože... Pojď. Tak, pojď si to na noge. Dvě minuty. Teď ještě 8 zbývá. Jsi až prdel. Pojď, klidku. 10 minut každý překvapí vždycky. Pojď. Drž pozici, drž to. Už nemůže, nenech odpočívat. Bacha. Bacha na tu ruku. Bacha na Vytahuj to. Tak. Dobrý, hezký. Zablokuj nohu. Pracuj. Musíš to pásnout, má to otevřené. A pojď.
Pojď zkoušej, pojď. Nenechaj ty ruce. Pojď. Jdem, dělej. Zabrádu si ho. Na císař, pojď. Bývají 4 minuty, pojď. Pojď zpátky, dělej, jedem. Nenechali tam nohu na kola, jo? Tak, pěkně. Vytoč to. Na druhou stranu, na druhou. Pojď přes ty nohy. Pojď. Klapej. Natáhni špičku. Tak, jo. A drž to. Koleno dej pryč. Jo, no. Pojď koleno dej pryč. Jo, no. A jedem. Agresivně, dělej, pojď. Dělej, nohy! Dělej, pojď. Stabilizujem, pojď. Kolena si odstrč. Odstrč ho pořádně. Bacha na Timuru. Nenech se stáhnout. Nahoru. Pojď, je ono. Dělej. Hop, dělej. Stabilizuj. Drž to. Nenech si tam tu ruku. Stáhni to k sobě, ty lokty. Dělej, stáhni to je ono. Hlavu nahoru a jdem, znova. Pojď. Tak, pojď. To je ono, pojď. Pojď nahoru. Koleno. Jdi mu tam za kolena. Ale nenechaj ty ruce, jo, ať ti to nečapne. Pojď, nestůj tam, dělej. Ne, koleno, pušni. Nahoru, nenechaj ty ruce hlavě, pojď, jo. Jeď. 2 minuty makej. Máte do ruku. Dělej, prdel, šimpuj. Bacha, stáhni ten loket k sobě nahoru. Dělej. A pracuj. Pojď na druhou stranu, na druhou. Ne, záda. Přetoč se na záda zase, Sklepni ho, dělej. Pojď. To je ono, pojď. To je ono, super. Super, jdem. Pojď, šlapej, přes ty nohy. Pojď, máš minutu a 10 minut, pojď. Dělej, pojď. Můžeš ho ukončit. Bacha na tu nohu. Přitlač si hlavu, to je ono. Pojď, ruku, dělej. Pojď. Šlapej. Druhou mu přiklepni. Levou mu přiklepni k ruku. Bacha na tím ruku. Nenatahuj. Pojď a klepni na to. Dělej, klepni na ní a pojď. Ale tak to je asi jasný, ne? Ale prostě pracuje. Pojď, máš 3 minuta. To vlastně obvyklý. A udrž aspoň pozici. Pojď, dělej. Nahoru. Nenech, zpátky. Zase. Zatěžkej pánve. Těžkej na pánu, dolů, pojď. Hlavu nahoru. Pušť mu to. To je ono. Bacha na tu ruku. Vytahuj. 10 vteřin, vydržíš. 10 vteřin. Stop! To je můžu, ne? Mám hodinky, ne? Pojď nahoru. Hodně vyrovnaný, ale za mě asi za větší čas v horní pozici. Jo? Yes.